Krásné vánoční ráno a vítejte u Vlogmas dnu 24. Tak dneska máme Vánoce, já jsem se probudila a venku to upřímně na Vánoce absolutně nevypadá. Koukejte. Zbytky sněhu, ale to je všechno. Takže tady to opravdu na Vánoce nevypadá. Chtěla jsem strašně, aby sněžilo, ale ono prší. No tak to je výborný. Takže si jdu dát nějakou snídaní a pak bych chtěla cvičit. Takže se uvidíme u snídaně. Tak jsem si myslela, jako všichni budou vzhůru, protože už je 9:30 nebo... Jo, už je 9:45, ale on tu nikdo není. Takže si dávám vánočku a jdu do pokoje. Mňam, miluju vánočku. Lukáš začal otvírat adventní kalendář, že chce vědět, co tam je, a prej mi říká, a můžu si to dát tady, co tam máš? A říkám, no, děnku, nebo... No určitě. Ty vole, tuhle značku znám, ne? Tak dobrý. Myslím, že ani já mám. Myslím, že tady to je stín. Je to stín. Tak co jinde? A ukaž jim barvu. Je to stín. nejsem žádný amatér. No tak to je úžasná. Taková jako karamelová, taková jako filmová. Karamelová. No dobře, no taková. No tak ještě tady můžeš. Jako čajk, jo? Můžeš. Že bych si vyrazil čajík. No můžeš. Tam je dokonce 25. I 25. No tak, tak tohle. To je velká bomba. Ne, tady se musíš podívat, co to je za čajík. Jo, jo, ten je hezký. Přelož to. Umí dobře anglicky, Lukáš, právě. Ježišmarja, úplně easy. Příchuť Vánoc. No a ještě poslední tady. No to jo. To je to, co právě asi potřebuji. Tady nahoře. Tam podle mě bude nějaké brutální překvapení. Tam bude M&M's a já si to nechám. Já to nechci, já nevím. Já taky neprávě. Kundy. Tak oni jako... Ale ani, ani nedali větší balení nebo tak podle mě. Že oni ti udělají kalendář a vařila si 40-letý bonbon, jo? Co? Co na tom nechápeš, nebo jako? Právě, asi tam má být jako Helky Vejne, nebo něco takového. Jo, no. Já vždycky každý den říkám, že chci, aby tam bylo Milky Way, a už tam nebylo tak 2 týdny, no. Tak už pozdě, už nic. Já už jdu stříhat video, protože jsem včera a předevčírem natáčela a musím to spojit do jednoho. Takže to jdu ještě sestříhat a úplně zvláštní, že už prostě nebudou adventní kalendáře. Mně přišlo, že to byl prostě každý den takový hezký den a teď už nebude nic. No nic, jdu stříhat. Na nuku jsou Vánoce dneška, víš to? No, mohla si to natočit tady v košíčku. Byl tady v tom košíku. Na nuku. Tady v tom košíku Lukášovi, ne? Asi. Market. Ale je škoda, že... A rodiče nás přemluvili na jednu hru autobusu. Já jsem akorát stříhala pro vás video, ale prostě to nejde, no. Musím hrát. Prostě musíš plnit. Takhle je to trošku na křivo. Hodně, no. Takhle je to hodně na křivo. Hodně jako. Co? Takhle už je to rovnější, no. Ale ještě k tobě. No tak... Ještě, jo. Ne, to už je křivý tady. Tak to ale utahujte někdo. Máme hotovo, i když je teda trošku nakřivo, jo. Špičku tam dá potom někdo vyšší. Ale jinak už je stromeček hotový.
Tak už mám hotovo a video bude nahraný za necelý 2 hodinky, tak já bych chtěla, aby vyšlo ve 2, tak snad se to stihne. A je to předposlední vlogmas, no. Narvali jsme na Nuka do těchto světýlek, ale upřímně moc se mu to nelíbilo. Na Nuku, co když je na tebe takhle znova dám? Pohoda. Normálně koukněte. U nás už byl Ježíšek. Proč? Co když je prostě No, tak snad ne. U nás byl Ježíšek a ještě je hrozně vtipná historka. Brácha s mamkou tady začali prostě študovat, co je co, a hrozně to začalo zajímat. Jenže táta to nezabaloval on, ale nechával to zabalovat jednu naši známou. A on jí tam napsal, co to je, takže oni začali otvírat ty okýnka s těma jmenovkama a tam nebylo jméno, ale to, co v tom je. Takže už si tady zkazili 2 překvapení, že se koukli, co v tom je, ale byla to strašná sranda, to jsem bohužel nestihla natočit. No a každopádně už to začneme dávat pod stromeček, protože zatím jsme to takhle jenom všichni nanosili, takže tak. Tak já jsem si teď četla a tak a teď už půjdu za chvilku do sprchy, připravím se, umyju si vlasy, nalíčím se, obleču se a všechno a asi za hodinku a kousek už půjdeme jíst. Dneska jsme to stihli nějak strašně rychle, což je úplně super, nebo rychle. My někdy jedli klidně okolo 6:30 a dneska chceme jíst jako okolo 6:00, což mi přijde úplně takový ideální, takže to je super, aby jsme všechno v pohodě stihli, pelíšky a tak. Takže se strašně moc těším a dole už to je docela připravený, tak vám to potom určitě ukážu, jinak jsem vám říkala, že půjdu cvičit. Bohužel to nevyšlo, prostě se mi vůbec nechce a jako zase už za hodinu začnem, tak asi už nechci jít cvičit a tenhle rok to prostě trochu poruším. Vždycky, jinak už asi poslední 2 roky vždycky jsem cvičila a teď prostě se mi fakt nechce. Tak už je 30 minut poté, už jsem se připravila a ukážu vám teda, co mám na sobě, nalíčila jsem se, mám ještě teda trošku hodně mokrý vlasy, ale doufám, že mi to stihne uschnout, a kdyby ne, tak to nevadí, to nebudu řešit. A mám tady tu úplně rudou rtěnku, kterou úplně miluji, protože vím, že můžu jíst a že i tak to bude úplně v pohodě. A je to tahleta od Maybelline, je to ten Superstay Matte Ink. Ty úplně miluju, fakt zbožňuju. Koukněte. Není tam vůbec nic. Takže to je úplně skvělá. A jinak můj outfit vypadá... Přišel Lukáš. Tak to... Šaty jsou z HM-ka a silonky. Jsou takový... Co? A jsou takový saténový, fakt moc se mi líbí. Stále jenom 400. Viděli jste je ve vlogu, pokud jste koukali. A co máš na sobě ty? No, super. Je moje ponožka. Je. No. Pantofle a temíčka. Mám tady. Kalhoty. To vypadá jak tepláky trochu, no. Fajn. No, dobře. No. Odkud ale musíš říkat? Z Kramuch. Z jakého? Teta. Tak jo, tak krásný outfit, no. Takže my už jsme ready a půjdeme už dolů. Už máme prostřený stůl. Tady máme vánočku, cukroví. A jak už jsem vám ukazovala, tady už Ježíšek byl. Takže to už máme všechno připravený. A jedou tu pohádky. Já se teda fakt nepamatuju, že mě to Markéta říkala, že budu kofolu a lasy. No, už to prej bude. Smaží se řízky, pro mě lososos, rybí polívka, všechno ready. A Lukáš, ty už máš hladisek, že už tady čekáš. A kofolu, protože to prostě musíte mít na Vánoce. Tak no, už, takže já ti pak přijdu. Jo, děkuji. Ještě mi tam ale přidej půlku, tak půlku sběračky. Tak. Já taky možná mám málo, jako. Ježíš, ale já vám přidám, ale tak jo. Přijde, aby to zase jako nepřejeli. To, aby jsme se, aby jsme se nepřejeli. No. Už jdeme na to. Těším se. Vyfoť to. Další mačkač.
Kdo se hlásí? Asi na mačku. Hujer se hlásí. Hujer. Já máš sahají Hujerovi. Počkat, já už ani nevím, která byla moje tahle nebo tahle. Lukáš se sám od sebe odpoutává. Já ti říkám, že ty máš aha, větší. A tohle je děda. Táta se tady drží na konci. Táta se drží zuby nechty, jako nic moc. Ten už nemá svíčku. No, co to je? Na nuk tam. Viděl jsi elegantní skok, přivozený. To je jasně. Není šikovné. Mami, nemusíš jako nechávat ten papír. Ale počkej, tak já... Nech mi to! Lukáši, já to balím. Je, to je čajová konvička. Jo. Jako šatej strom, ale to je vždycky. No jasně, to se nedá pořád dělat. Když už mu máme. Sápu. Jsi to nechal ten skůrek. Jasně, no, to je výhoda. Tam bych to těžko dělal a to i já. No ten je krásný. Když není lercajt nebo něco to. A to vždycky jsem to dělal sekirou, ale... Já jsem to dělal. No třeba pomáhat kam, dělo, celusevský, protože to je tak náročné. Flaška! Sto let se rozbalovala a je tam flaška vína. A on je vychlazený, ale. Že jo? Že vychlazený asi. To bylo kvůli tomu. Počkej, a co to je za víno? Vído. To bude nějaký... Aby se tam táta musel dostávat stál. Ale ne. Žádný nenosí. Žádný, mám jenom jablonickou šálu. Jinou nemám. Jablonickou, já jsem takhle dva, se hodí. To se hodí. Ty nůžky na to nechceš. Ne, pyžamo. Tričko. Ale jaký? To je gantovské tričko. Gantovský. Gantes. No, já to Gantes. Gantes je moje nejlepší značka. Já dávám už přídavek a táta rozbalil ten největší dárek, co tu máme. Já ty půjdu, že je půlka vycpaná nějakou blbou. Jako blbosti. Jo. No jasně, že tam ta krabice... To tak bude. Že to je jenom ta... A tohle možná ještě nějaká činka. Imitačka je to, jo. Přesně. Třeba tam nebude nic, nebo něco takového. Poukázka. Tam bude počkej, poukázka. To je Hyundai, ale vinotéka. Tam bude poukázka na 4 švihadla. Typu, jo? Hyundai, ale je to Hyundai a pod tím napsaný vinotéka. To není auto. Já už to chápu. Hyundai. Vinotéka. Vnitřní objev. Ježíš. Jo. Ta... Lednička na víno. Ježíš. No tak to je dobrý, ale táta tam nebude mít co dát. Táta zapadla tu chlasta. proč až zapadla? Opatrně, ale mě to nespadne. No ta je. Takových flašek na 6 teda, jo? Ty jo. To je na ty, přesně na počet, co mě dal Lukáš. Jo. Tak to je teda... Já mám tady svůj košík, ale na to, co jsem dostala, si musíte počkat do videa a ukážu vám třeba tadyhle tu vinotéku, kterou dostal táta a to už jsem vám ukazovala od mýho bráchy a je to úplně skvělý a dostal asi 10 vín. Takže to je třeba moc hezký dárek. A i ty dárky, které jsem dávala já, tak se všem líbily, takže jsem měla strašnou radost. A koukněte na tu rtěnku, jak to vydrželo, to je prostě úplně nejlepší rtěnka. No a teď jsme si řekli, že si zahrajeme autobus, to je ta karetní hra, co paříme tak strašně často, takže se jdeme zahrát i teď. Tak už koukáme na pelíšky, klasika. Tak já jsem v koupelně a jdu se odlíčet, vyčistit zuby a spát. Ještě teda vlastně chci dočíst knížku. Takže to bude asi tak 50 stránek, tak se na to chci vrhnout teď. Každopádně už se s váma chci rozloučit, doufám, že se vám dnešní vlog z dnešního dne líbil. Já jsem se ho strašně užila, bylo to moc hezký. Tak doufám, že i vy jste si ho užili a děkuju strašně moc za přízeň celý tady ten měsíc, že jste koukali na videa, že se vám líbily, že vás vlogmasy bavily. Hrozně si toho vážím a jsem zároveň ráda i já, že jsem to zvládla vlastně skoro celý měsíc, každý
den natáčet, co dělám. Takže jsem upřímně i trochu ráda, že už je konec, protože to bylo fakt hrozně náročný tím, abych to udělala zajímavý aspoň nějak a tak. Takže, ale i tak jsem strašně ráda, že jsem to zase zvládla a že už tady tu tradici vlastně dělám 3 roky. Takže děkuju strašně moc, že jste se na dnešní video koukali, na dnešní vlastně vlog ze štědrýho dne a budu se na vás strašně moc těšit u dalšího videa. Nejspíš to teda bude video, co jsem dostala k Vánocům, takže se na tady to video můžete těšit a já se na vás strašně moc budu těšit u dalšího videa. Tak se mějte krásně a děkuju, že jste se koukali. Ahoj!